Pan Odvárka je tady. Vy jste někde jinde, ale no. Oni vás přesadili, jo. To je bordel ve všem teďko. To je opravdu hrozný. I vy sedíte jinde. Prosím vás, tohle se podívejte. Tady je Lachtan, jo. On chvilku jde. Já, když jde Lachtan takhle po suchu, musím vám říct, vždycky mám takový pocit, že příroda ho na to neudělala, abych chodil takhle. Ve vodě dobrý, ale tak, když jde, tak mě přijde jak nemocnej. Vždycky si říkám, je to divný, proč tak chce. Ale tady jsem pochopil, proč vlastně takovou cestu se vláčí. Ono to pochopíte teďko taky vlastně. No, proč by byl ve špinavém moři, když se může ošplouchnout tady v čistým? To za prvé. A za druhý to je chytrej Lachtan. Takže tím to neskončilo a jde si odpočnout. A vymalováno. Takže chápu ho úplně. No a tohle to, možná jste to někdy zažili, dívejte se, je to velmi krátký. Dám to ještě jednou, já se toho nemůžu nabažit. To je takovej život v kostce, ta iluze a ta realita. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.